Nazdar, lidičky, vítejte u další epizody ze hry Warcraft 3. A máme tady pokračování kampaně za lidi. A dostáváme se o 2 týdny později, než byly události předchozího hraní, předchozí epizody. A dostáváme se do Dalaránu a do jeho slavných fialových zahrad. Musíš mít víc rozumu než král. Konec se blíží. Už jsem se vyjádřil jasně. Nechci s těmi hloupostmi nic mít. Pak tady jen ztrácím čas. Už se můžeš ukázat, Jaino. Je pryč. Omlouvám se, mistře, že jsem naslouchala, ale... Tu zvídavost máš v sobě, mé dítě, a já s tím počítám. Ten bláznivý šílenec mě chtěl přesvědčit, že se blíží konec světa. Zaslechla jsem zvěsti, že se v severních krajích šíří mor. Vy si opravdu myslíte, že ta epidemie je magické povahy? Je to velmi pravděpodobné. Proto potřebuji, abys tam odjela a zjistila, o co jde. Mám už připraveného zvláštního posla, který ti pomůže. Ano, mistře. Udělám, co bude v mých silách. Já vím, dítě. Tak a o 3 dny později se v Alteraku setkává Jaina s Arthasem a vydávají se do kapitoly 3. Ničení pohromy. Princi Arthasi, už tady čekáme celé hodiny. Pořád si ještě myslíte, že se vaše přítelkyně objeví? Jsem si tím jistý. Jaina mívá vždycky trochu zpoždění. Musíme jí pomoci. Nech ten zbraň odpočít. Ta se o sebe umí postarat. Pánové, představuji vám slečnu Jainu Proudmoore, zvláštní vyslankyni do Kirintor a jednu z nejnadanějších čarodějek v zemi. Vypadá to, že si nezapomněla nic ze svého umění. Rád se s tebou znovu setkávám, Jaino. Já též, Arthasi. Už je to nějaký pátek, co jsem měla královský doprovod. Ano, to ano. Tak tedy myslím, že bychom se měli vydat na cestu. Máme zprávy, že v oblasti na sever odtud vypukla morová epidemie. Měli bychom zkontrolovat vesnice podél královské cesty. Světlo mi dává sílu. Naším úkolem je teda tady provádět průzkum, takže budeme tak jako pobíhat. Jaina, jakožto mák, umí povolávat vodního elementála, je to jedna z těch prvních věcí, co umí. Samozřejmě. Skvělý plán. Tak hned tady máme nějaký úkol. Princi Arthasi, na tom mostě před vámi se děje něco podivného. Skvělý plán. Samozřejmě. Jistě. Za čest a slávu. Pane, klupa nějakých ničemů zlikvidovala most z protějšího břehu řeky. Existuje sice ještě jiná cesta, jak se přes řeku dostat do nedaleké vesnice. Není ale zdaleka tak bezpečná. Skvělý plán. Tím pádem máme tady odhalenou cestu, kam budeme muset jít. Skvělý plán. Za čest a slávu. Buďte pozdraven, pane. Samozřejmě. No tady jistě. Na těch mapách, jak už jsem říkal, a jistě. Jak mi bylo i psáno do komentářů, existuje spousta různých zákoutí, kde se dají sehnat různé, jak kdyby, bonusové věci. Jistě. Samozřejmě. Je pravda, že až zas takovej... Za čest a slávu. Takovej machr, abych tohle úplně všechno znal, nejsem.
za čest a slávu. Ale za každý váš komentář samozřejmě jsem rozhodně rád. Lupiči, utíkejte! Vypleňte město! Zachraňte nás! Samozřejmě. Skvělý plán. Poctíš můj hněv. No, tolik k lupičům. Za čest a slávu. A věda, tady jsou další. Přišla spravedlnost. Samého otce krále. Jistě. Skvělý plán. Za čest a slávu. Samozřejmě. Tak, tady my už se dál nikam asi nedostaneme. Samozřejmě. Jistě. Tisíceré díky. Mám tu pro tebe odměnu. Dobrá. Dostali jsme léčivý lektvár. Za čest a slávu. Skvělý plán. Samozřejmě. Jistě. Skvělý plán. Tady máme další úkol. Samozřejmě. Milorde, nedaleko odtud je starobylá posvátná fontána. Podle pověstí, její svěcená voda dokáže vracet zdraví a léčit těžká zranění. To by se nám mohlo v skutku hodit. Dobrý, takže máme tady další. Jistě. Nějaký jako bonusový úkol, bonusovou informaci. Víceméně je to tady ve vedlejších úkolech. Tak můžeme bojovat hodně s murloky. Za čest a slávu. Naštěstí murloci nejsou nějakým velkým nepřítelem. Jistě. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Skvělý plán. Já, tady jsou nějací banditi. Samozřejmě. Světlo mi dává sílu. Za čest a slávu. Pocítíš můj hněv. Tak, Jaina dosáhla další úrovně. Takže ji naučíme asi tady tu zářivou auru, která doplňuje manu. Skvělý plán. Okolo stojícím jednotkám. Samozřejmě. No, výborně, tady nic. Za čest a slávu. Mám teda ještě trošku zkusit třeba prohledat ty bedny. Přišla spravedlnost. Občas z nich něco bývá. Samozřejmě. Případně tady pocítíš. I občas v těch budovách. Jistě. Vyda, svitek ochrany. Samozřejmě. Skvělý plán. Ale tak první co, tak se zkusíme teda dostat samozřejmě k té fontáně magie nebo zřídlu zdraví nebo tak. Připnou štíty a kryjte se. Jejich šípy přes ně neproniknou. Kostlivci, pobijte je všechny a hned. Není třeba se klet. Tak narážíme na první nemrtvé. Samého otce krále. Mizerný výdak. Pocítíš můj hněv. Co jsou ty bytosti zač, četaři? Nemrtví, milorde. Celá tahle vesnice zešílela. Dělali jsme, co jsme mohli, abychom vesničany ubránili, ale... My tomu přijdeme na kloub. Tak. Jsi poslední spásou. Ale my máme tady novinku. Jednotka může se schovat za štíty, takže potom získává jistě menší poškození od zbraní na dálku. Jistě. Což zrovna třeba ti kostlivci mají luky, takže to dává jako smysl, proč to používat. Jistě. Za čest a slávu. Jistě. Máme lektvar many. Skvělý. No, je to byla trošku jako past, ale... Nevadí. Přišla spravedlnost. Jistě. Za čest a slávu. Samozřejmě. To musí být ta svatyně, o které hovořil ten stařec. Každý, kdo se napije této světlem požehnané vody, bude uzdraven. Tak. Můžeme vidět, jak to ty jednotky prostě léčí. Třeba tady to jde vidět, jak ty... Někým životy lezou nahoru. Chvíli počkáme.
Šup, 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 léčte se. Jinak vyřešil jsem trošku takový ten můj malý problém s tou lištou, která pořád vyskakovala. A to velice jednoduše, protože jsem tu lištu si přesunul na kraj obrazovky, takže ji nemám na spodu, ale na boku. Navíc ji nemám minimalizovanou, takže nevyskakuje. Tady to vypadá, jako kdyby celá krajina kolem té sýpky umírala. Že by bylo zamořené samotné zrno? Doufejme, že ne. Tyhle bedny nesou původní pečeť Underholu, distribučního centra pro severní oblasti. Pokud tohle zrní šíří nákazu, není možné říct, kolik vesnic může být nakaženo. Nerada se uchylují k násilí. No, ještě k té liště jsem teda chtěl říct, že tím pádem nevyskakuje, takže už by to nemělo otravovat v tom videu. Skvělý plán. Za čest a slávu. Vidíme nekromancera. Za mého otce krále. Celkem nepříjemná jednotka, protože dokáže povolávat kostlivce z mrtvých spřátelených jednotek. Krále. Skvělý plán. Samozřejmě. Tak, tady jsme pořešili. Za čest a slávu. Nemrtváky. Skvělý plán. Ale pořád máme tady prozkoumávat ty vesnice. Samozřejmě. Za čest a slávu. Buďte pozdraveni. Jsme kněží z Kveltalas. Přišli jsme, abychom zbavili krajinu té podivné kletby. Jako vždy, šlechetnost elfů nezná hranic. Všimli jsme si, že ta strašlivá nákaza obklopuje sýpku na druhém konci této vesnice. Podíváme se na to. Tak, dostali jsme tady dva elfí kněze. Můžeme vidět, že mají rozptýlení magie. A hlavně mají uzdravení. Že by měli automaticky léčit naše zraněné jednotky. Není třeba se klanit. Přišla spravedlnost. Za čest a slávu. Samozřejmě. Za čest a slávu. Na co tady sakra střílíte? Ale drtíme ty zatracené kostlivce, pane. Celá ta prokletá vesnice je jimi zamořená. Dobrá. Vaše pomoc se může hodit. Chystáme se zničit sýpku na předměstí. Tak se do toho dáme. Zároveň jsme tady potkali dva trpaslíky s minometem. No, super, tak to jsem úplně nestihnul. Umřel jeden tady. Jeden tady pěšák. Pocítíš můj hněv. Mizerný bídáku. Za čest a slávu. Skvělý. Za mého otce krále. Za čest a slávu. Vyda, tady plášť inteligence. Za čest a slávu. Vzhledem tomu, že paladin je jako, má jako primární schopnost sílu, ale mágové mají jako primární schopnost inteligence, takže tím, že ten plášť dáme Jane, tak jí vzroste mana, zároveň jí vzroste i samozřejmě. Vzroste i poškození, které dělá. Jistě. Tak, tady už bychom se měli dostat k té sýpce a úspěšně pocítíš můj dokončit tuhle misi. Samozřejmě. Za čest a slávu. Odhalili nás, mý bratři. Prchejte a pokračujte ve své práci. Omlouvám se, zůstal bych na kus řeči, ale povinnosti mě volají. Tady vidíme keltu záda, ještě jako nekromancera. Ta stvůra vypadá, jako by byla sešita z několika různých těl. Raději bych ji studoval až potom, co bude mrtvá, jasné? Zkusím to. Říkal jsi to. Mizerný výdáku.
Jistě. Samozřejmě. Skvělý plán. Jistě. Tak, natáhli jsme si takhle jenom ty gůly. Za čest a slávu. Přišla spravedlnost. A to proto, abychom tady měli už jenom... Samého otce krále. Tady tuhle, tohodle hnusa. Hrozí to něco. Samého otce krále. Zničte sýpku a hned. Sýpka zničená. A tím by měla být mise hotová. Co tohle mělo být? A kdo byl ten kouzelník v černém? Řekla bych, že ten muž v hábitu byl nekromancer. Za tou nákazou stojí nepochybně on a jeho posluhovači. Takže by bylo dobré, abychom se po něm poohlédli a položili mu pár otázek v Underhallu. Tak. Máme 15 minutek. Nicméně můžeme se podívat. Ale jo, tak pojďme udělat ještě i kapitolu čtvrtou. Pohleď. To jsou uctívači, kteří byli s nekromancerem. Co asi dělají v tom dole? To nemáme čas zjišťovat. Na ně! K čertu s těmi vetřelci. Nesmí zhatit plán našeho mistra. Postavíme tady tábor. V okolí se to hemží uctívači démonů a já bych proti nim nerad vyrážel bez zabezpečení stýla. Naprosto souhlasím. Tak, naším hlavním úkolem je teda průzkum. Ale počkáme, než tady budeme mít nějakou trošku lepší základnu. Skvělý plán. Jistě. Skvělý plán. Jistě. Za čest a slávu. No, tady jsou asi nějací banditi. Jistě. Tam by určitě byl nějaký předmět. Skvělý plán. Má víra ve světlo je neochvějná. Pojďte hasiníci, stavějte. Jsem hotov, cože? Tak já teda jdu. Tady hned máme takovou nápovědu, že tady je další zlatý důl, který bychom mohli obsadit a těžit tím panem víc. V každém zlatém důlu je jenom určité množství zlata. Snažím se tu přemýšlet. To je nezvyklé. Co to bude? Nejsem žádný bojovník. Vždycky jsem toužila jen po studiu. Magické proudy jsou na vzestupu. Doufám, že je můj otec v bezpečí. Začíná se nám to tu nějak zvrhávat. Snažím se tu přemýšlet. To je nezvyklé. Ano, pane, jsem hotov. Co to je? Tak zrovna vycvičíme další sedláky. Jsem hotov. Abychom měli trošku lepší přísun zlata. Tenhle, jak tady dokončil pilu, tak... Hurá, do práce! Hned začal těžit. Hrozí tu něco? A já vezmu jenom Artase. Má víra ve světlo je neochvějná. Půjdu teda na průzkum. Byť teda chodit v noci na průzkum není asi to pravý. Skvělý plán. Samozřejmě. Je tady nějaká... Vesničanka. Skvělý plán. Aha. Samozřejmě. Za mého otce krále.
do práce. Za čest a slávu. Můžeme vidět, že to posvátné světlo, nebo jak se jmenuje, no. Za mého otce krále. Tak nemrtvým, nemrtvé neléčí, ale ubírá jim. Což hurá, do práce. Řekl, že trošku jako dává smysl. Ano, pane. Tvrz kovárna. Kovárna se bude hodit. Světlo mi dává sílu. Samozřejmě. Skvělý plán. Jo, tady vlastně vidíme už... Samozřejmě. Jistě. Skvělý plán. Základnu nemrtvých. Jistě. Za čest a slávu. Jistě. Takže půjdem na průzkum někam trošku jinam. Za čest a slávu. Samozřejmě. Jistě. Samozřejmě. Jistě. Samozřejmě. Skvělý. Naše vojska jsou napadeny. Samozřejmě. Jistě. Pane, tak tady máme proběhnem. Za čest a slávu. Jistě. Tak nám nezbývá nic jenom, že tady s těma trolama nějak vypořádat. Protože máme tady ty léčivé lektvary, tak nám Arthas snad neumře. A kdyby umřel, tak to taky moc nevadí. Není třeba se klaň. Můžeme vidět, že z těch, když zabijeme nějaké neutrální potvory, z nich padají peníze. Takže to může být celkem... Tak já teda jdu. Dobrý zdroj příjmů. Ano, pane. Tak jo. Jsi poslední s pásou. Tak. Arthas to to nějak jako rozchodí. Skvělý plán. Mira, tady máme obchod. Nazdar. Tady se dají tyhle věci prodávat. Nebo teda měli by se nechat prodávat. Není proč se klanět. Jsem hotov. Jo, tak takhle se to použije. Takhle se to přetáhnout nedá. A takhle. Naše vojska skvělý jsou napadena. Takhle se dají prodávat věci, když na ně kliknete pravým tlačítkem. Za čest a slávu. Mohu být nápomocná. No, tady nám už útočí na základnu. Světlo mi dává sílu. Bychom teda měli spíš zaútočit na jejich základnu. Takže... Jsem hotov. Chce to nějaké vojáky. Jsi poslední. A pak půjdeme klasickou strategií. Označit, poslat a uvidíme, co to udělá. Samozřejmě vylepšení vojáků je potřeba. My tady bychom mohli teda to přestavět na tvrz. Jsi připraven. A potom se nám odemknou další možnosti stavby. Není proč se jsem klaň. Hotov. Skvělý plán. Samozřejmě. No uděláme malý bojový průzkum. Zkusíme aspoň něco tady zničit. Skvělý plán. Samozřejmě. Kde nás potřebujete? Světlo mi dává sílu. Miserný bída! Přišla spravedlnost. Za mého otce krále. Jsem hotov. Výzkum dokončen. Není třeba se klaň. Co to bude? Ukažte cíl! Nažer se, padoucho! Nažer se, olova! Jsi poslední s pásou. Za mého otce krále! Jdi připraven! Za čest a slávu! Samozřejmě! Jistě! Jsem hotov! Za mého otce krále! Za mého otce krále. Pocítíš můj jeden.
Zde vidíme jako nepříjemnou vlastnost hlavní budovy nemrtvých, že umí střílet. Přišla spravedlnost. Samozřejmě. Za čest a slávu. Výzkum dokončen. Samého obce krále. Mizerný výdat. Jdi připraven. Zdokonalený komplet. Samozřejmě. Skvělý plán. Naštěstí tady naši trpasličí minomečíci mají větší rozstřel. Že se nechá to takhle jako rozstřílet. Má víra ve světlo je neochvějná. Není třeba se klanět. Jsi poslední spásou. Jistě. Samozřejmě. Skvělý plán. Samozřejmě. Ano, vládče. Tady zavoláme nějaké posily. Samozřejmě. Není proč se klanět. Má víra ve světlo je neochvějná. Za čest a slávu. Co je potřeba? Ne, stáhnout se. Kde nás potřebujete? Oj, když. Jsi poslední spásou. Naběhneme takhle úplně všichni, tak to prosekáme dřív, než nám to cokoliv udělá. Je důležitá tahle budova. Mizerný výdaku. To je tahle, protože ta střílí. Ano, vládče. Samého otce krále. A tahle budova, protože ta vyrábí nepřátele. Nahor. To bude hned. Má víra ve světlo je neochvějná. Tak, teď zabijeme akolity. Za mého otce krále. Jsi poslední spásou. Jistě. Přišla spravedlnost. Za mého otce krále. No a díky tomu jsme se dostali tady do zase spojeneckého města. A opět tady máme Keltuzad. Buďte vítány, děti moje. Jméno mé je Keltuzad a jsem tu proto, abych vás varoval. Nestrkejte nos do cizích věcí. Vaše zvědavost vás bude stát život. Za tu epidemii můžeš ty, nekromancere, že? A ten kult je také tvé dílo. Správně. Přikázal jsem kultu zatracených rozvést zamořené zrno. O té půdě ale já nic nevím. O čem to mluvíš? Sloužím strašlivému lordu Melganisovi. To on řídí pohromu, která vyčistí zemi a nastolí ráj věčné temnoty. A co přesně má ta pohroma vyčistit? Co? No život, to dá rozum. Jeho plán se už rozběhl. Budete-li potřebovat další důkaz, vyhledejte ho ve Stredholmu. Za čest a slávu! Skvělý plán. Tak, teď máme jistě. Najít Keltuzada. Samého úplně přesně nevím. Všechny sýpky jsou prázdné. Přišli jsme pozdě, zrno už stačili rozvést. Za čest a slávu. Jistě. A jo, on bude někde tady kousek za městem, bez tak. Za čest a slávu. Skvělý. Tady je zase obchod, takže bychom mohli zase prodat, koupit jistě. A tak. Za čest a slávu. Ale půjdeme rychle dokončit tu misi. Mizerný výdáku. Skvělý. Protože pokud si dobře pamatuju, tak další mise je potom taková delší. Mohu být nápomocná. Au. Má víra ve světě je neochvějná. Snažím se tu přemýšlet. Není proč se klanět. Za čest a slávu. Samozřejmě. Samého otce krále. Tak,
Můžeme tady svitek ochrany, což nám dočasně zvýší obrané číslo. Za čest a slávu! Přišla spravedlnost. To je nezvyklé. Pocítíš můj hněv? Jistě. Mizerný výdat! Přišla spravedlnost. Tak, ještě jsme tady samozřejmě dodělali. Pocítíš můj hněv? Našim hrdinům, jejich schopnosti. Zničíme tady tuhletu budovu. Tohle se vždycky můžeme přizoomovat. To bylo ještě viděli z trošku jiné perspektivy, ale není to moc praktický. A tady máme keltu záda. Můžeme vidět, že moc toho nevydrží. Bláhoví hlupáci, má smrt je bezvýznamná v proudu času. Právě teď ničení téhle země započalo. Tak, s Kaltuzárem jsme si to vyřídili. A uvidíme, co je další mise. Pochod pohromy v Herdglenu. No, tak či tak, na Herdglen se podíváme příště. Takže užívejte života. Díky za každý like, komentář, sdílení. A u další epizody nazdar.